Proč jste se rozhodla kandidovat do zastupitelstva? Jelikož několik let jsem členkou Komise pro bytové a sociální záležitosti a z toho důvodu jsem se rozhodla kandidovat na post zastupitele města Tišnova. Této funkce bych se ráda zhostila se ctí, pokorou, ale i s pílí a pracovitostí, tak aby byli spoluobčané Tišnova spokojeni. Co chcete v Tišnově změnit nebo o co se chcete zasadit? Ráda bych byla nápomocná hlavně ve sféře zdravotnictví, jelikož pracuji jako zdravotní sestřička a vím, že je v Tišnově nedostatek praktických lékařů, pediatrů, ale i některých odborných lékařů a bohužel se tady s tímhle problémem denně setkávám vlastně v naší praxi, v práci. Jste nebo budete členkou nějaké komise nebo výboru? Pokud ano, co konkrétně budete mít na starosti? Ráda bych se opět stala členkou té stávající komise, o které jsme hovořili, bytové a sociální, a také bych byla ráda členkou nově vzniklé komise zdravotní. Jaké je vaše povolání a jaké jsou vaše koníčky? Již 18. rokem pracuji jako zdravotní sestra u praktického lékaře tady na poliklinice v Tišnově. A jsem v práci velice spokojená a mezi mé koníčky patří příroda, sport, procházky se psem, ráda pracuji na zahradě a v neposlední řadě se ráda věnuji svému vnukovi.